Tak, tenhle dron stojí 1000 a my si otestujeme, jaký natáčí video, zlítneme si. Tak, letíme, já to tady otočím na mě a podíváme se tady na video. Kam letíš? Tak. A koukneme, jaká je kvalita videa, zkusím se tady nějak zaznamenat. Jestli to půjde, mám plný ruce práce s tím ho vůbec udržet na místě. Ne? Tak, teď. Jsem tam vidět, je to hrozně těžký. Hrozně úzký objektiv. Tak, teď se tam trošku vidím. A to je asi jak nějak všechno, co z toho dostanu. Zkusím vylítnout vejš. Vylítneme. Vejš, sklopíme. Tak. Tak to je tak nějak všechno, no. Hrozný, no, tak co byste chtěli za 1000, že jo? Dá se. Za 1000 docela dobrý. Zkusíme přistát. Pozor, utíkej. A přistaneme. Bom. Je to tam.